vypadám drsně? Chtěla bych vypadat drsně na začátku. Čau, mám tady pro vás 5 chyb, který jsem dělala při cvičení. Moje chyba číslo 1. Jedla jsem hodně ovoce. Vlastně mi nedocházelo, že i v ovoci jsou jednoduchý sacharidy a že jsou to pořád kalorie. Takže doporučuju z ovoce asi tak 2 kousky denně. Cvičila jsem podle sebe a neptala jsem se odborníků. Vypadalo to asi takhle. Přesně tak. Cvičila jsem nekomplexně, nemělo to žádný význam, ztratila jsem spoustu času. Jedla jsem málo. Takže když jsem jedla vlastně správné věci, měla jsem nízký kalorický přísun, měla jsem zpomalený metabolismus a měla jsem málo energie na cvičení. Pavouk, co tu děláš, kámo? Nezabiješ. Kromě toho, že jsem ten nízký kalorický přísun měla dlouho, jsem ještě navíc jedla málo bílkovin, neboli málo proteinů. Takže jsem měla furt hlad. Cvičila jsem jenom jednu část těla. Vyhýbala se komplexnímu tréninku. A bolelo mě celé tělo. Tak jo, já doufám, že vám tyhle tipy trochu pomohly. Napište mi do komentářů, co si o tom myslíte, jaký máte zkušenosti. A já jdu cvičit.